takovým blahopřeju domácím. My jsme takovýma hloupýma chybama a možná zbytečnýma faulama dostali do hry a myslím, že Kladno v téhle sestavě a v téhle pohodě je docela těžký pro tenhle tým, který nám zůstal momentálně k dispozici bránit. Nicméně jsme si představovali lepší hru, lepší výsledek a párkrát jsme k tomu měli blízko, že to skóre mohlo být přijatelnější, ono dát tři tyčky v jedné vteřině, to se hned tam nepovede, ale nicméně určitě zasloužilo Kladno vyhrát, hrálo výborně, jsou v pohybu, těžko se brání, mají sebevědomí a před náma je hrozně těžký úkol dát prostě ten tým znovu přeskládat do celé, dát ho znovu dohromady, tak aby jsme byli znovu konkurenceschopní a splnili ten úkol, který jsme si před sezónou dali, dostat se do předkola playoff nebo do playoff. Uvidíme, jestli se nám to podaří, protože těch zranění máme nějak nad standard a samozřejmě čeká nás ještě podpora hlavního týmu Chomutově, takže uvidíme, ale určitě se s tím chceme nějak porovat. V těžký utkání my jsme věděli, že Kadaň hraje hodně aktivně, chodí vedou do forčeku. Myslím si, že jsme těma nahrávkama nakrátko se přesto dostali a mrzí mě ještě jedna věc, že ta hra byla rozkouskovaná častýma vyloučením a to 11-10 poměr vyloučených je prostě je hrozný, nehraje se v podstatě v kuse 5-5, je to nerovnovážný stavy nebo 4-4 a myslím, že to tomu hokeji škodí. No. Jestli ještě já můžu, tak mrzí mě i to, že když jdeme do nejasného vedení, ale odskočíme na víc gólů, tak bohužel nejsme ochotní hrát odpovědně i za stavu 5-1, 6-1. No. To mě mrzí, tam zase bylo spousta chyb a už není začátek sezóny, už bychom se tohle měli vyvarovat, protože čeká nás nejdůležitější fáze té sezóny a tyhle ty momenty prostě rozhodnou. No. Já jsem se k tomu ještě letos nevyjádřil ani názorem, ani větou, protože se to nechce, ale já tady v tomhle stojím za tím, co řekl Jirka, protože je z toho trošku florbal, ti hráči už vůbec neví, co je dovolený a co není dovolený, když pravidla hovoří opticky jako jasně, ale je to tak rozkouskovaný a tak rozbitý, že prostě v těch srážkách, v té rychlosti, kterou hokej přináší, vznikají situace, které nejde ani zabránit a za tohle vyučovat. Já si myslím, že za mořem to mají zvládnutý, tam je jasně daný, co je faul a co není a tyhle různé drobnosti, prostě to do toho hokej patří, bylo to tam vždycky a bude to tam vždycky a hokej to prostě škodí. Ta plynulost je pryč. A dneska vidíte, jak jsou nervózní a agresivní hráči, protože vůbec nemají už kontrolu, co si můžou dovolit a kam můžou až zajít. A jsou nervózní trenéři, rozhodčí to mají těžký, protože se bojí něco přehlídnout, jo, nějakou maličkost. A opravdu, já když sleduju extraligu a tady mě nezbývá než s ním souhlasit a podepsat, protože takhle to dá přece nemůže jít. Jako já ještě teda k tomu taky, já beru v extralize, když jsou ty rozhodčí dva hlavní. Jako jo. Dneska se hlavní rozhodčí jde čtyřikrát ptát Čárových, co se tam stalo. To jedno rozhodne v prospěch nás, jedno v prospěch Karaně, opravdu se neví, co se písalo. Oni neví, co vlastně bylo, já nevím, co bylo, nikdo jsme nic neviděli. A samozřejmě ty semináře před tou sezónou byly, že mají pískat všechno, nebo teď se to snaží pískat, ale ten jeden rozhodčí to prostě nepostřehne, ten se nechá unést hrou, protože jakmile sleduje jenom ty souboje, tak mu utíká hra, teď on čtyři přehlídne, který má pískat, no jeden pískne, ale to... A naopak dneska se nebude znalhávat, pod nás tam byly dva obrovský fauly, který prostě nebyly ani potrestaný, tak to je prostě těžké.